Ahoj, tak zase jednou z kina a dneska je to z filmu Všechno nejhorší v originále Happy Death Day. Tenhle ten snímek se naprosto jednoznačně inspiruje konceptem, který už dávno dobře známe z Groundhog Day čili na o den více, naposled jsme to mohli vidět v nějakým velkolepějším filmovém provedení v Edge of Tomorrow, čili na hraně zítřka. Pokud vám stále tyhle ty filmy nic neříkají, tak si určitě doplňte, protože jsou vynikající, ale především tedy vězte, že jde o takový koncept, kdy hrdina zažívá jeden den pořád znovu dokola a dokola. V tomto tom případě je to variace na hororový žánr na subkategorii slasherů. Hrdinkou je vysokoškolačka, která se probudí jednoho dne po propařený noci na kolej a zažívá ten svůj běžný den, kdy prostě horko těžko se snaží všechno stihnout. A na konci toho dne jí zabije maskovaný vrah s nožem. A tohle se děje opakovaně, opakovaně a opakovaně. Samozřejmě v různých variacích. Jednu chvíli hrdinka nevěří tomu, co se děje. Pak se nějakým způsobem snaží e, přijít tomu všemu na kloup, vypátrat, co se to vlastně stalo a tak dále, a tak dále. A ten koncept je dost zábavný na to, aby když to tvůrci nepokazí nějak výrazně, tak aby ten film dokázal uníst. A v tomto případě myslím, že se to povedlo. Happy Death Day není možná kdo ví jak originální snímek, nepřináší tomuhle tomu cyklickému konceptu nic moc novýho. Ale poradil si s ním podle mě naprosto sectí ty postavy v tom příběhu, zvlášť teda ta hlavní hrdinka, který, který se to všechno děje. Tak ty postavy jsou v pohodě. Hrdinka je podle mě naprosto sympatická. Je tam takovýto příjemný, vysokoškolský prostředí, kdy ta hrdinka žije mezi takovým. Sesterstvem, což jsou samozřejmě všechno holky, jedna horší než druhá postupně nějakým způsobem vidíme jestli se jí podaří získat nějakou sebereflexi nebo ne tohle to všecko je To pohrávání si s tím Slashovým žánrem je podle mě taky fajn, chvilkama je to napínavý až řekněme skoro strašidelný občas jsou tam do toho samozřejmě díky eh, tomu konceptu daný nějaký komediální prvky a pokud jste nějak jemnější povahy, tak by vás si myslím ten snímek mohl e, z hlediska toho vývoje té postavy třeba i lehce dojmout, ale nečekejte e, žádný Oscarový dramata nebo Shakespeara, to zase ne. Opravdu se bavíme o takovým prostě solidním, poctivým, zábavným snímku, e, který nepřepíše dějiny žánru, ale pokud si na něj vyrazíte s partou přátel, e, večer prostě do kina, tak si myslím, že neprohloupíte a a neprohloupíte. E, tohle je můj názor. Za mě jemný palec určitě nahoru. E, až ten snímek uvidíte, tak do komentářů neváhejte dát vědět, co jste na něj říkali vy. V tuhle tu chvíli to ode mě všechno. Sdílejte nás, lajkujte nás a zůstaňte na příjmu, protože už brzo se určitě zase podíváme na nějaký další film. Tak ahoj.